kampaně Czechia kontra la pobreza. Rád bych pozdravil a na úvod poděkoval všem organizátorům, vlastně humanistům z České republiky, přátelům ze Světa bez válek a násilí a kampani Česko proti chudobě. Rád bych také připomněl vlastně kampaň, která tady probíhala v letech 2006 až 2009, a to kampaň neamerické vojenské základně, které se říkalo ne základnám, která nakonec dosáhla toho, že zde vojenská základna USA není instalována. Máme za sebou 141 dní a za tu dobu světový pochod uskutečnil aktivity už ve 45 zemích a asi 200 městech na všech kontinentech. A to bylo možné díky podpoře mnoha organizací a zejména dobrovolné a nezištné podpoře tisíců aktivistů po celém světě. Teď jsme v posledním úseku tady v Evropě a z České republiky budeme cestovat do Chorvatska, Slovinska, pak Itálie a cestu světového pochodu kolem světa uzavřeme ve Španělsku 8. března na Mezinárodní den žen. Tento druhý světový pochod měl vlastně takové jako osy toho svého snažení, takové hlavní cíle. A tím prvním bylo právě prohloubit povědomí o nebezpečí, které představují jaderné zbraně a snaha podpořit nedávno přijatou smlouvu o zákazu jaderných zbraní. Je to smlouva, která právě otevírá možnost, že už v průběhu tohoto roku vstoupí v platnost v OSN a ta situace je zatím taková, že smlouva byla schválena 122 zeměmi, z nichž 81 již smlouvu podepsalo a 35 už i ratifikovalo. Já vlastně teď jsem přijel sem z Paříže, z konference ICAN a vlastně se tam odhaduje se, že potřebných 50 zemí bude dosaženo v následujících měsících s tím, že vstoupí v platnost na mezinárodní úrovni, což je takový definitivní první krok pro lidstvo. Druhým takovým tématem světového pochodu je obnovení organizace OSN, tak, aby vedle Rady bezpečnosti, která se dnes zabývá pouze problémy hranic a válek, bylo vytvořeno a zahrnuto na stejnou úroveň také Rada sociálního zabezpečení a Rada pro životní prostředí, které by pak společně pracovaly na tom, aby bylo skoncováno s hladem a s útoky na planetu. Dalším tématem světového pochodu byla především diskriminace a dávalo se jako největší důraz na existující diskriminaci proti ženám a proti mladým lidem ve společnosti. Dalším tématem, už jsme to tam zmiňovali vlastně v té otázce OSN, je i upozornění na vážnou situaci s životním prostředím a se změny klimatu, tak, aby vlastně přicházelo do povědomí, že Země je tím naším společným domem. A už vlastně při prvním světovém pochodu jsme propojovali téma míru s tématem nenásilí, protože téma nenásilí jako kdyby ještě stále bylo takovou velkou neznámou v naší společnosti. Takže se snažíme vlastně pracovat na tom, aby začlenění metodiky nenásilí bylo do všech úrovní společnosti, jak ve vzdělávání, v sociálních aktivitách, začlenění do zákonů, institucí. No tenemos mucho tiempo, pero queríamos resaltar algunos avances que se han producido ya en esta segunda marcha. Nemáme úplně mnoho času tady povídat do detailů, ale přece bych chtěl zmínit některé pokroky a některé věci, které už se podařilo dosáhnout v rámci tady toho druhého světového pochodu. A jedno z takových, to, co vnímáme jako pokrok a to, co se vlastně už daří naplňovat, je především otevírání budoucnosti, protože už vlastně dnes vedle těch mnoha projektů, které z těch aktivit kolem světového pochodu vyplývají, tak už je naplánován vlastně třetí světový pochod v roce 2024. Abych jen zmínil pár takových věcí, tak třeba na začátku světového pochodu nás velmi příjemně překvapila taková malá plachetnice, která se připojila k akcím v západním Středomoří a vlastně navrhuje vytvoření Středozemního moře jako moře míru a setkání kultur a vlastně vytvoření prostoru bez jaderných zbraní.
už teď bylo domluveno a vlastně v dubnu už jsme pozváni a budeme se účastnit konference a demonstrace v New Yorku, která právě bude mít to téma ohledně jaderných zbraní, ohledně smlouvy o nešíření jaderných zbraní i smlouvě o zákazu jaderných zbraní. Měli jsme velmi úspěšné setkání vlastně s nadací Gorbačova v rámci summitu Nobelových cen a domluvili jsme společnou spolupráci především na téma vlastně hledání zblížení mezi Jižní Koreou a Severní Koreou. A pár dní vlastně před zahájením celého pochodu jsme měli velmi zajímavé setkání ve Vatikánu s papežem Františkem a vlastně jsme společně iniciovali uspořádání mezináboženské konference na téma nenásilí v náboženstvích. Jedna z takových asi nejvíce dojemných setkání a věcí, které se nejvíce dotkly všech členů základního týmu světového pochodu, bylo promítání dokumentu, který tady dnes uvidíme v Hirošimě. Tam, když jsme promítali tento dokument, to bylo velmi, velmi silné, velmi silný okamžik. Ten dokument jsme promítali v různých místech a vlastně jsme to promítání absolvovali ve spoustě míst, ale tam to bylo opravdu úplně jiné. Bylo to velmi, velmi jako zlomový bod pro celý tým světového pochodu. To promítání probíhalo v docela malé knihovně, ale bylo to vlastně pár stovek metrů od toho místa nulového bodu, tam, kde dopadla bomba v Hirošimě. Ty 50 lidí a vlastně bylo tam celou dobu velmi vysoké napětí, taková jako zvláštní atmosféra se zvláštním napětím během pozorování toho dokumentu. A na konci vlastně při té besedě o těch tématech, tak vlastně tam vyplynula taková otázka a k čemu to vlastně všechno je tohleto. Ten dokument se jim moc líbil, komentovali to, že to je jeden z nejlepších dokumentů na toto téma, který viděli. Ale ta jejich atmosféra byla, k čemu to je, proč se máme na to znova koukat, proč si to máme znova připomínat. Jediný okamžik, kdy se to napětí uvolnilo, bylo v okamžiku, kdy jsme mluvili o tom, že ale je možnost, teďka je velmi reálná možnost, že opravdu se to zakáže, že jsme tomu blíž. A jediný návrh, který vlastně jakoby je natchnul a z kterého měli radost, bylo uspořádat v ten okamžik, kdy ta smlouva vstoupí v platnost a kdy budou konečně ty zbraně zakázány, uspořádat obrovský festival právě tam v Hirošimě a oslavit to. Uspořádat obrovský koncert s těma nejlepšíma zpěvákama a umělcema celého světa a ten koncert promítat ve všech možných městech, které se vlastně připojily k tomu přání zakázat tyto zbraně a oslavit to společně s celým lidstvem. A teď jsme tady o tom návrhu mluvili právě před několika dny v Paříži na té konferenci ICAN a vlastně oni už mají více než 250 měst, které se připojily a které vlastně jakoby dali ten slib toho, že chtějí podpořit smlouvu o zákazu jaderných zbraní. A vlastně v rámci světového pochodu máme podobně už asi 200 míst, které se taky připojují k těmto iniciativám. Takže už teď mluvíme asi o 500 místech na světě, které by mohly vlastně takový koncert promítat na svých náměstích. Protože jsme procházeli Mexikem, procházeli jsme Kostarikou, Ekvádorem. A to jsou místa, která už vlastně tu smlouvu o zákazu jaderných zbraní ratifikovaly. Ale lidi o tom ani neví. Ani v těch zemích, které to ratifikovaly, to není téma a lidi o tom neví. My si myslíme, že by lidi na ulicích a na náměstích lidi měli vědět o tom, co se děje a měli by mít možnost oslavit tenhle velký krok. Protože je to velký důležitý krok a je to opravdu začátek konce jaderné epochy. A tuto cestu kolem světa zakončíme 8. března na Mezinárodní den žen v Madridu.
uzavřeme světový pochod právě na Mezinárodní den žen, protože chceme dát důležitost tomuto tématu a tomuto, této oslavě. A rád bych ten svůj příspěvek k té naší panelové diskuzi ukončil vzpomínkou na lidi, které byly velmi důležité v tom celém boji za míra nenásilí, za nenásilí především. Ty, které jsme i připomínali v průběhu té naší cesty světem. Mluvíme o Mahatma Gandhi, o Martinovi Luther Kingovi a také o Silovi. A věříme tomu, že nenásilí je právě ta síla, která změní svět. Děkuju moc.